Takže dobrý den, dámy a pánové. A dneska tady máme Roblox. A zase. No, tak zase už máme další video. Chtěl bych zkusit takovou jednu hru, která mě trochu docela začala bavit a doporučuji i vám, ale zahrajte si ji asi s nějakýma kámošema. Určitě. Určitě všichni znáte Freddyho pizzerie. Určitě znáte. Určitě znáte, známe všichni. A jestli neznáte, tak je to vlastně Freddy pizzeria a vlastně musíte hlídat různé animatroniky a nesmí vás prostě zabít a musíte přežít do 6 ráno. No a je tady taková ještě FNAF. Našel jsem to na YouTube, to je tak teďka to je trochu jako tak ta hra tak se objevila teďka nějak. Sice jí moc lidí nehraje, ale hodně je teďka je na YouTube hodně, jsem viděl. Ale jmenuje se FNAF Eternal Nights. Já moc nemluvím anglicky, ale no, to nevadí. Takže připojíme se. Jo. Připojujeme se. Doufám, že jo. Se nám to buglo trochu. Nebuglo. Tak je to dobrý. Akorát se nám to možná bude trochu sekat, protože já tím, jak tady mám... Hele, zkusíme jenom první noc. Zkusíme jenom první noc a... Zkusíme jenom tu první noc. Prostě. Jako už jsem jí hrál, jo. Doporučuji zahrát s kámošema. No, ale jsou tam... Jo, ale je tam i zlatý, Freddy Puppet, na kterýho si musíte prostě koukat. A musíte chargeovat Puppeta. Když nebudete chargeovat Puppeta, jste prostě mrtví. No takhle vám to řeknu prostě. Nechargejte Puppeta, jste prostě mrtví, no. Jo, dal jsem normál. První noc. Start. Tak. Doufám. No teda. No, jako já to moc... Já se vám přiznám, že neumím moc hrát. Nebo jako umím hrát Freddy, jo, ale já jsem to už skoro dohrál, ale... S kámošema jsem to hrál, no, ale skoro jsem to dohrál. Chybí mi poslední noc, jakoby. Ale bohužel prostě ta poslední noc je strašně těžká. Vlastně ono, to je když jste 3, tak ono to je jednoduchý. Prostě jeden, tak musíte najít takový ty pojistky a vždycky, když chcete chargeovat, tak třeba tam ten jeden stojí prostě u těch pojistek a ti 2 hlídají prostě hlídají tam ty vchody a on vždycky ten, který stojí u těch pojistek, tak on to vždycky vypne ty pojistky a když budeme potřebovat chargeovat Puppeta, tak ho prostě chargeneme, tak prostě on zapne pojistky, chargene ho. No a pak je vypne a když se mu to prostě jakoby vyčerpá, no tak jo, že on, jo, ale pozor, on může, jo, tady máme, že prostě může, trochu moc, ty voga, jsem se, krama.
Co je sci-fi? Tady nic nevidím, ale vidím prd. Já zapomněl baterku. Blbej. Kde je ta baterka? Tak já jsem asi v pytle, já jsem teď zapomněl baterku. GG. A tady je. Mami. Svítíme. Adama. Kude. Tak kam, k čemu mi je ta baterka? No dobrý. Konečně vidím. What the fuck? What the fuck? Jak se tady, proč se tady... Takže se tam svítilo? What the fuck? Kde to je? Tak já nevím, kam mám jít už. Já fakt nevím, kam už mám jít normálně. Ty vogo! Tam mě si dělají jenom mé srandu už, ne? Já tady jenom někam vejdu. Mě tady prostě chill, jako. Co je? Prostě jako víte co, chill, prostě chill, bro. Tak asi tam musíme jít zpátky, no. Tam budu šel dělat papeta. Jsou ty tam pojistky? Musím dělat papeta. A rychle jdeme chargeovat. Jdeme chargeovat papeta rychle. Jo, čau Bonnie. Tam jsou pánsky, takže musíme jít tudy. Jo. Jdeme chargeovat. Trochu slemem zvuk. Čtyřka. Dobrý. Opět je vychargeovaný. Jednička je první noc je jednoduchá. Ale když to hrajete sám, tak to úplně není, no. Prostě tady jste, ale prostě nevidíte. Prostě doslova vždycky musíte koukat. Jo, a je tady takovej dortík, který prostě vám spadne na chcit, a prostě na obličej a někdo vás ho prostě musí zbavit, no. Nic jiného. Co to je? Ale mám nožík. Nebo, nevím, co to je. Kolik je? 1 ráno.
Opět je chargenutý, ale zatím. Opět zatím v klidu asi. Co se stalo? Aha, mě zabila security door. No nic. Tak asi nic, no. Ne, to není krev, nebojte. To je jenom umělá krev, nebojte. No tak asi nic, no. To se nepovedlo. No nic moc, no. Tak, takže lidi, no tak čau teda. Tak lidi, doufám, že se vám to líbilo, ale těšte se na další video, protože ještě dneska o půlnoci, nebo dneska někdy ještě vydáme video a ve stylu Brain Rotu, takže těšte se. Čus.